Milé sestry, milí bratři, milí mladí lidé, já vám všem přeji požehnanou sobotu. Dnes je to snad naposledy, co kážu k prázdným lavicům. Totiž příští sobotu už se setkáme společně ve společenství a budeme chválit Pána Boha. V příští sobotu už to nebude kázání k prázdným lavicům. A já se těším z toho, že nás Pán Bůh provázel přes celou tu dobu, kdy jsme se nemohli vidět, když jsme se nemohli scházet. Já jsem Pánu Bohu vděčný za techniku, že jsme mohli mít společné pobožnosti přes internet. Já chci poděkovat Pánu Bohu za to, že vy jste si dělali i domácí skupinky. A já věřím, že to všechno zase i zúročíme v budoucím čase přeji vám, aby vás pán Bůh chránil i v těch dalších dnech. Dnešní slovo je zapsáno v Evangeliu Matoušově v páté kapitole a tam budu číst od 13. verše. Vy jste sůl země. Jestliže však sůl pozbude chuti, čím bude osolena, k ničemu již není, než aby se vyhodila ven a lidé po ní šlapali. Vy jste světlo světa. Nemůže zůstat skryto město ležící nahoře a když rozsvítí lampu, nestaví ji pod nádobu, ale na svícen a svítí všem v domě. Tak ať svítí vaše světlo před lidmi, aby viděli vaše dobré skutky a vzdali slávu vašemu otci v nebesích. To jsou velmi zajímavá Ježíšová slova. Vy jste sůl země a vy jste světlo světa. Možná, že by bylo dobré, abychom si nejdříve řekli, v jakém kontextu Ježíš Kristus tato slova pronáší. Je to poté, co Ježíš vyšknul blahoslavenství, je to přikázání kázání nahoře. A víme, že v kázání nahoře Ježíš Kristus nám ukazuje pravé hodnoty vztahu k Pánu Bohu. On nám ukazuje ty top nároky, které má Pán Bůh pro nás na lidi, abychom prožívali to skutečné a pravé náboženství. Jako kdyby Ježíš Kristus řekl, tady je konec toho náboženství litery a vyhlašuje náboženství vztahu. Proto hovoří blahoslavení pokorní, blahoslavení tiší, blahoslavení ti, kteří touží po spravedlnosti, blahoslavení ti, kteří jsou čistého srdce. A Ježíš Kristus má ještě dál připravené ty další nároky a požadavky, dokonce tak silné, jako je milovat i nepřátelé, jako je neodplácet zlým za zlé, ale naopak dobrým za zlé. A to jsou hodnoty, které vnímáme, že častokrát vůbec ještě nejsme schopni dosáhnout. Ježíš v kázání nahoře nám dává top nároky, které vycházejí ze vztahu k Ježíši Kristu a k Pánu Bohu. A možná, že Ježíš věděl, že tím vším učedníci mohou být zaskočeni, nebo možná i trošku zmalomyslněni, že to nedokážou, že na to nemají, a proto Ježíš Kristus hovoří, jakým způsobem je možno toho dosáhnout, a ujišťuje své učedníky a také nás, že pro Krista máme neskutečnou cenu a neskutečný význam. On totiž říká: Vy jste sůl země a vy jste světlo světa. On zde neříká, musíte být soli. On zde neříká, musíte být světlem. Nebo ani neříká, vy budete solí, když. Když toto uděláte, když toto zachováte, potom budete solí. A vy budete světlem, když splníte tyto požadavky. Ne, Ježíš Kristus říká, vy jste solí a vy jste světlem. To je neskutečná důvěra, to je neskutečné ocenění to je neskutečné pozbuzení. My, kteří jsme se odevzdali Ježíši Kristu, kteří toužíme po Ježíši Kristu, nemusíme pochybovat, protože Ježíšová slova platí. Já jsem sůl, ty jsi sůl, já jsem světlo, i ty jsi světlo. Pro Pána Boha máme neskutečnou hodnotu. Pán Bůh s námi počítá. Pán Bůh nám svěřil i neskutečný úkol. Půjdeme dál v tom textu, protože Ježíš Kristus zde říká sůl a světlo. Nejdříve možná sůl. Je mnoho dohadů, proč Ježíš Kristus právě si vybral metaforu soli. A tak se můžeme dočíst, že možná sůl Ježíš Kristus vybírá proto, protože sůl byla nedílnou součástí obětí. Ano. A my bychom mohli z toho potom vyvozovat, že jestliže máme být solí i tomuto světu, že to musíme přinášet oběti, že bez obětí to nejde. A jistě bychom mohli na tom stavět určitou homýlí, která by byla poučením pro nás, pro všechny. Nebo můžeme vnímat, že sůl byla přítomná při uzavírání smluv. My to můžeme číst v písmu svatém. Sůl jakási záruka pravosti těch smluv. Sůl jako záruka dodržení těch smluv. A zase bychom mohli uvažovat, že my křesťané, kteří žijeme s Ježíšem Kristem, měli bychom být zárukou dodržování nejenom vnitřních pravidel a života s Pánem Bohem, ale také dodržování i jistot a zásad s druhým lidem. My také víme, že sůl má konzervační účinky, že dokáže uchovat věci, aniž by se kazily. Možná ještě si vzpomínáte, když si se prodávali slanečci. To byla ryba, která byla naložená je v soli. A ona uchovala si a vůbec se nekazila. Ano, sůl má konzervační účinky. Já vzpomínám, že moje maminka strouhala zeleninu a nakládala ji do soli a potom jsme celou zimu měli slanou, čerstvou zeleninu. A jistě bychom mohli hovořit, že křesťané měli by být tím co brání zkaženosti, zkaženosti vlastní, ale také zkaženosti i tohoto světa. A pak můžeme vnímat, že sůl také i roztápí ledy. V zimě, když chodník, tak posypeme chodník solí a už ten led roztaje. A tak bychom mohli znovu vytvářet jakési ponaučení. A jistě správné, že křesťan, pravý křesťan, kdy přijde, tam rostávají ty ledy, ledy nedorozumění. Tam to všechno taje a je to pod tou záležitostí, ta je to pod vlivem boží lásky. Mohli bychom také hovořit, že o soli, která má čistící účinky. A že i křesťan by měl být ten, který nejenom se snaží o čistý život, ale dokáže také přinášet tu čistotu do toho prostředí, kde on žije. Vážení, to všechno je pravda, to všechno určitě je užitečné, i když bychom na to, a kdybychom na tom takhle rozjímali. Ale jestli chceme být věrní textu, co říká Ježíš Kristus, tak on sám vysvětluje, proč používá sůl. On říká, vy jste sůl země, pro jednu vlastnost soli. A to je jaká? To je, že sůl dává chuť. Jednoduché. To je pro tu chuť. Sůl, která ochucuje pokrm. Bez té soli to prostě nechutná a chutnat nebude. A Ježíš Kristus říká tady, vy jste sůl země, jestliže však sůl pozbude chutí, čím bude osolena. Ježíš nám zdůrazňuje, že pravé hodnoty křesťanství nejsou hořké, nejsou bez chuti, ale naopak, že dávají chuť. Chuť našemu životu, ale dávají také chuť i tomu prostředí, kde jsme. A možná jakou chuť, o tom ještě budeme potom hovořit v závěru. Co se týká přirovnání světla, tam už je to jednodušší, protože tam máme konkrétní verše, kdo je tím světlem. My můžeme číst v v 1. Janově, 1. kapitole, 5. verši, Bůh je světlo. Nebo u Jana v 8. kapitole, ve 12. verši, Ježíš Kristus je světlo. A to se potom opakuje i v jiných textech. A poštol Pavel hovoří, že my křesťané jsme děti světla. Efeským, 5. kapitola, 8. verš. A to nejsou vůbec pro e, posluchače nové texty, protože už ve starém zákoně bylo řečeno, že Izrael se stane světlem národů. Tak pán Ježíš Kristus používá příměr, že my máme přinášet světlo, odrážet to světlo Boží všem ostatním lidem. Co je tady v tom textu zajímavé, a to je také důvod, proč i dnešní kázání jsem nazval neslaná sůl a nesvítící světlo. To je ten výrok Ježíše Krista, kdy on říká, jestliže však sůl pozbude chuti. Jestliže pak sůl pozbude, pozbude chuti. Prosím vás, tady Ježíš Kristus používá protimluv. Neslaná sůl. Nesvítící světlo. To přece není možné. Ano, ve skutečnosti opravdu není možné, aby sůl byla neslaná. Ano, někteří její vykladači hovoří o tom, že e, ta sůl nebyla čistá, že měla příměsi a když prostě vlhkost a, a voda vyplavila tu sůl, no potom zůstaly ty příměsi, které už nebyly slané. Ale to není sůl. Ježíš Kristus říká, že sůl přestává být slaná. Že sůl přestává být slaná. Možná bychom porozuměli tomuto Ježíšovu výroku, e, je třeba, abychom vnímali, jaké slovo tady Ježíš Kristus používá. On totiž zde používá slovní říčku. V řečtině slovíčko ztratit chuť, ztratit chuť je morajnejn. To je ztratit chuť. To je to slovíčko v řečtině. Ale zrovna to morajnein také v řečtině znamená zbláznit se. Nebo stát se pošetili. Kdybychom to chtěli, jak si doslova přeložit, tak by se dalo říct, když se sůl zblázní. Jediná možnost, aby sůl byla neslaná, je tehdy, když se zblázní. A prosím vás, Pošetilost a bláznoství? Co to znamená podle písma svatého? Kdy se člověk stává pošetilý a kdy se člověk stává bláznivým? Kdy? Žám 14. kapitola, první verš. Blázen v srdci říká, není Bůh. A ty texty potom máme dál, Žán, 53. kapitola, druhý verš. Znovu: Blázen říká: Není Bůh. Pošetilost, o které hovoří Písmo svaté, je, že odmítáme Pána Boha. To je ta největší pošetilost. To je to největší bláznoství. To Morajn se objevuje také, to slovíčko, když Ježíš Kristus vypráví o podobenství o deseti panách, Pět z nich bylo bláznivých. A proč pět z nich bylo bláznivých? Protože těch pět ztratilo Boha, ztratilo ducha svatého. Nakonec byli prázdní. Neměli už kontakt s duchem svatým ani s pánem Bohem. Proto byli bláznivé, proto byli morajné, proto byli pošetilé. Kdy tedy může ztratit sůl slanost? Kdy může křesťan ztratit onu slanost? A nebo s tím světlem ještě, s tím světlem. Přece když někdo zapaluje svíci, nezapaluje ji proto, aby ji strčil pod kbelík. Ale ve skutečnosti, když dáte svíci pod kbelík, tak ona vám stejně zhasne. Protože ona vyčerpá, plamen vyčerpá veškerý kyslík a ono to zhasne. Prostě dávat světlo, lampu pod kbelík je k ničemu. To je znovu, bychom mohli říct, to je znovu pošetilost. To je znovu bláznoství. Přece světlo se dává na stojan, Světlo se stává na podstavec, aby ozářilo tu tmu, tu místnost, aby bylo vidět. Kdo je tím světlem, jsme už hovořili. Tím světlem je Ježíš Kristus. Zrovna tak tou solí, pravou soli je Ježíš Kristus. A my můžeme být solí a světlem právě tehdy, jestliže s tím Kristem máme vztah. Jestliže to odrážíme, my vlastní světlo nemáme, ale jestliže světlo odrážíme od Ježíše Krista. Jestliže to světlo přinášíme od Ježíše Krista k těm druhým lidem. Tou solí můžeme se stát tenkrát a zůstáváme tenkrát, pokud žijeme s Ježíšem Kristem, pak jsme solí, protože my přenášíme ten vliv a tu chuť mezi druhé lidi. Tady není možné, abychom byli tak trošku solí, anebo abychom byli tak trošku světlé. Víte mi, lidé, častokrát si hrajeme vždycky na trošku, být jenom trošku něčím. V tomto případě je to zcela řejmé, buď tou solí jsme, a Ježíš Kristus říká, vy jste, a my jsme už hovořili podmínka, podmínka je, když žijeme s Ježíšem Kristem, když toužíme po Ježíši Kristu, pak jsme solí, a nebo pak už nejsme, a to je ve chvíli, kdy se zblázníme a zavrhneme Pána Boha. Když se staneme pošetilými, pak už přestáváme být soli. Nic mezi tím. Tam není možné být trošku. Proč? Protože Bůh nezná výraz trošku lásky, on nezná ani výraz trošku být křesťanem. On chce celého člověka. Kristus také se neobětoval jenom trošku za nás. Ale on položil celý svůj život. Být soli je ve skutečnosti přidaná hodnota Ježíše Krista do našeho života. Proto on hovoří jste té soli. Protože to není naše zásluha. To není, že bychom to získali vlastním úsilím, vlastním tréninkem či snahou. Ne, to je přidaná hodnota, kterou Ježíš Kristus dává nám do našeho života. A možná teď o tom významu, té chutě. Víte, sůl nemění barvu. Sůl nemění ani vůni. Sůl dává chuť. Jako kdyby Kristus říká, bez vás, bez vás, křesťanů, to společenství kolem vás bude bez chuť. Vy jste tady proto, abyste dali tomu vašemu okolí chuť. Jaké to křesťanství kolikrát přinášíme? Přinášíme to křesťanství lidem, které je chutná? A nebo spíš Lidé mají z takového toho křesťanství, jako představujeme, strach a obavu. Opravdu přemýšlíme, jak předat ty nejkrásnější věci, tu nejkrásnější zprávu o boží milosti, o záchraně, způsobem, aby to těm lidem zachutnalo, aby potom za to užili. Sůl. Jestliže se správně použije, tak ji potom v tom jídle ani nevnímáte. Protože my nesolíme proto, aby to jídlo bylo slané. My solíme to jídlo proto, aby zvýraznili se chutě těch ostatních ingrediencí v tom jídle ano, a když vůbec tu sůl nevnímáme v tom jídle, tehdy můžeme říct, že to jídlo je správně osoleno. Víte, křesťan nemusí být okázalý. Křesťan nemusí být ten, který všude hraje první housle. Křesťan nemusí být ten, který vládne moci, ani ne, který vládne bohatství. Naopak, my v dějinách víme, že když křesťanství se dostalo k vládě a dostalo se k moci, tak přestalo to křesťanství chutnat, ztratilo chuť a zůstala jenom pachuť. Víte, to není záležitost, abychom jaksi všem dávali najevo, že jsme jiní, anebo snad, že jsme lepší. Ta úloha toho křesťana je, že možná ani nebudou lidé vnímat nás, ale zjistí že v naší přítomnosti a kolem nás to těm lidem bude chutnat. Budou radostnější, budou šťastnější. Víte, chuť je velkým darem od Pána Boha. My využívejme chuť, připravujeme si jídlo, aby nám chutnalo. Nejezme jenom podle tabulek, protože chuť je darem od hospodina. Obohacuje náš život. A tím způsobem, ale ta duchovní chuť obohatí ten duchovní život, ten duchovní pokrm písma svatého. Chuť, která přináší těm lidem požitek z toho slova božího. A co ještě? Sůl je užitečná tehdy, protože když ona se promísí s tím jídlem, s tím ostatním. Jakmile byste pouze sůl dali vedle talíře, tak je k ničemu. Nebojme se jako křesťané. Být solí tětou solí jsme a soli zůstaneme. A nebojme se promísit s naším okolím a s našimi lidmi, Abychom vnímali jejich potřeby, abychom vnímali jejich životy, abychom nebyli neteční, abychom nebyli soustředění sami na sebe, ale abychom se zajímali o druhé. A právě tím zájmem o druhé, tím vztahem, o kterým potom Ježíš Kristus hovoří v kázání nahoře, tím přinášíme tu chuť, tu lahodnou chuť lidem kolem nás. A světlo? Zatímco, zatímco ta sůl se promísí, tak Ježíš Kristus říká, že to světlo je nahoře a že ono prostě je vidět. Světlo nezmění prostředí tím, že by přeházelo to prostředí. Že by přeházelo židle v tomto sále či lavice. Ne, světlo pouze ukáže, jaký je pravý stav v té místnosti. A to je něco, co my přece známe, co my tolik vnímáme, že máme přicházet, abychom ukázali stav, jaký je ten skutečný stav. Ne jak se vidíme my, ale jak nás vidí Pán Bůh. Abychom byli pravdiví, abychom přinášeli těm lidem skutečné, skutečné východisko a skutečnou naději. Abychom byli světlem. Ano, řekli jsme si už to, že Bible je bláznoství odvrátit se od Pána Boha. My jsme Solí a světlem pokud se neodvrátíme a neopustíme Pána Boha. Ještě ale jedna věc je možná trošinku zvláštní. A to, když Ježíš Kristus tady říká v tom 16. verši, tak ať svítí vaše světlo před lidmi, aby viděli vaše dobré skutky a vzdali slávu vašemu Otci v nebesích. Co říká Ježíš Kristus? Čemu nás nabádá? Ať svítíme, ať přinášíme lidem tu správnou chuť. Ať svítíme před těmi lidmi, aby viděli naše dobré skutky. Lidé mají vidět naše dobré skutky. A my, když otevřeme Bibli a otočíme jenom jeden list, pak můžeme číst Ježíšova slova, která zase hovoří úplně o něčem jiném. Zase jako kdyby tady byl protimluv. Protože v šesté kapitole Ježíš Kristus říká, když prokazuješ dobrodění, nechtěj budit pozornost. Jako činí pokrytci v synagogách a na ulicích, aby došly slávy u lidí. Amen, amen, pravím vám, už mají svou odměnu když ty prokazuješ dobrodiní, ať nevítvá levice, co činí pravice. Aby tvé dobrodiní zůstalo skryto. Na jedné straně Ježíš Kristus říká, a čiňte dobrodiní, čiňte dobré skutky, aby to lidé viděli. A pak říká, a čiňte dobré skutky, aby to lidé neviděli. A dokonce, aby i vy, vaše pravice neviděla, co dělá levice. Ne jako farizové zákonnici, kteří když dělali dobrý skutek, tak to dělali především a ještě to troubili, že učinili dobrý skutek. Ne, když chtěli ukázat zbožnost, tak oni se modlili na těch hrozích ulice, aby je bylo vidět nejenom z jedné strany, ale také i z té druhé strany. Oni byli těmi, kteří opravdu všechno dělali proto, aby byli viděni. A když Kristus říká, ne, ne, to no to nedělejte. Ale tady v této souvislosti Kristus říká, a svítí vaše světlo tak, aby viděli vaše dobré skutky. Kdyby ten verš tady skončil, aby viděli vaše dobré skutky, pak možná bychom měli jaksi s tím protimluvem problém ale Ježíš Kristus hned pokračuje a dává sám to plné vysvětlení. A on říká, aby viděli vaše dobré skutky a vzdali slávu komu? Aby viděli vaše dobré skutky a komu mají vzdát slávu? Ne vám, ale slávu mají vzdát dát nebeskému otci. Oni vidí ten dobrý skutek, ale protože ten dobrý skutek vy odrážíte od Pána Boha, oni vnímají, že ten dobrý skutek nakonec přichází od Pána Boha. Už nevidí, že přichází prostřednictvím vás, ale dárcem všech těch dobrých věcí je pouze Pán Bůh. My nic dobrého bez Pána Boha neučiníme. My pouze tu boží dobrotu, to boží světlo, Slanost odrážíme těm ostatním lidem. Proto lidé mají vidět dobré skutky, které oslavují hospodina, které ve skutečnosti přichází od Pána Boha. Ale jestliže já dělám ty dobré skutky a hovořím to já, to já jsem ten zbožný, to já tady dávám ty milora dary, potom Ježíš Kristus, povzdechne a říká, ty ubohý, co ty vlastně zmůžeš? Ví to všechno, co máš, je pouze ode mne. A možná pak ti lidé vzdají chválu těm lidem, ale žel vůbec nevzdají chválu hospodinu a pak ani ten dobrý skutek, ani ta chuť nemá velkého významu. To všechno, proč máme být solí a proč máme být solí a světlem, vyúctňuje v tom, aby lidé viděli ty naše skutky, ale vzdali chválu nebeskému Otci. Já bych chtěla, aby můj život byl, a já věřím, že i je, tou soli a tím světlem. A chci se stále učit. Aby ty skutky, které přináším, ty dobré skutky, aby nebyly mé, aby to moje já šlo skutečně do pozadí, ale aby lidé přes tu naši slanost a přes tu naši svítivost, to odrážení od Krista, aby chválili nebeského Otce. Milé sestry, milí bratři, milí mladí lidé, mohu vám říct, že se často setkávám. Právě s reakcemi lidí, kteří říkají: Jo, já sleduji toho člověka z vašeho společenství a já se musím ptát. A ptají se po Pánu Bohu. Přichází a chtějí také něco slyšet o tom Bohu, který změnil ty vaše životy. Ježíš Kristus, když se dívám na vás, tak Ježíš opravdu pravdivě prohlásil, vy jste solí a vy jste světlem. Jenom prosím, nikdy se nezblázněte. Nikdy nebuďte pošetili, že byste se od Pána Boha odvrhli, že byste Pána Boha dali stranou. Protože jenom v tomto případě bychom ztratili slanost a jenom v tomto případě by naše světlo haslo. Ale to přece nechceme. A my jsme pozbuzeni tím, že Ježíš Kristus nám dává takovou hodnotu, takovou nepostradatelnost, že on říká tobě i mne, ty jsi sůl země a ty jsi světlo světa. Bez vás na tomto světě by byla tma. A bez vás by to na tomto světě vůbec nechutnalo. Pán Bůh, ať vám požehná. Amen.